Mě už jako malýho bavilo rozebírání všelijakých autíček a světýlka a prodlužováky, tak jsem začal zajímat o elektroniku, dalo by se říct, že to byly ty počátky. No a později jsem narazil na internetových stránkách na takové věci jako Teslu transformátor a podobné legrácky, takže jsem stavil zdroje vysokého napětí. No a od tohohle jsem se dostal k střední průmyslové škole v Jičíně, kde jsem vystudoval obor automatizace, a odtud jsem pokračoval na fakultu elektrotechnickou, obor kybernetika a robotika. Bakalářskou práci jsem dělal pod panem doktorem Petruchou, následně i diplomovou práci, no a práce zde mě zaujala natolik, že pokračuji v doktorském studiu ve výzkumné skupině MagLab. Mým školitelem je docent Platil a zabývám se magnetometry pro vesmírné aplikace. To znamená senzory magnetického pole primárně pro družice a libovolné jiné vesmírné mise pro zjišťování orientace satelitů ve vesmíru a případně měření magnetického pole vesmírných těles. V rámci tohoto výzkumu jsme několikrát navštívili Ústav jaderného výzkumu v Řeži, kde nám na naše magnetometry svítí gamma záření, aby jsme zjistili, jestli vydrží ve vesmíru fungovat. Tak zde vidíme magnetometr, který byl v Ústavu jaderného výzkumu ozářen dávkou 340 kiloradů a způsobil selhání magnetometru a je třeba zjistit, které komponenty fungují a které odešly. Tak například se můžeme podívat, že hodinový oscilátor stále funguje i po takové dávce, zatímco výstup procesoru, který po sériové lince posílá data, tak už nic neposílá. Mým nepříliš skromným přáním je, aby se alespoň něco z mého výzkumu dostalo do vesmíru, aby bylo použito na nějaké vesmírné družici, případně při nějaké vesmírné misi, aby zkrátka ten výzkum vedl k nějakým praktickým výsledkům. Nevím, jestli se bratr inspiroval u mě nebo někde jinde. Každopádně také se dal na dráhu elektroniky, dokonce z fakulty informačních technologií přešel na fakultu elektrotechnickou a dělá momentálně všelijaké experimenty také s vysokým napětím a podobně.